Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. Mé jméno je Tayaji a dneska bych se ráda pobavila o predátorech na internetu. Jakoby, já mám nějakou vlastní zkušenost s tímhle a o tom bych se právě chtěla pobavit. Že dávejte si pozor na to, s čím se zahráváte. Dávejte si pozor, kam až to může zajít. Takže prostě abych to rychle zhrnula, protože nemám úložiště a ještě to budu muset stříhat. Takovýhle to je, když máte mladšího bratra. Takže jde o to, že já jsem dítě pod 15 let. Psala jsem si tady s těmahle lidma, ale já jsem se s nima psala, že jako ze srandy. Že jako byl poslední týden školy, my jsme měli dovolený celou dobu mobily a prostě nic jsme jako nedělali, tak jsme prostě psali tady těm lidem ze srandy jako na Snapchatu, že nikde se mě prostě neoslovil, než na Snapchatu. Myslím si, že kdybych se ani nemusela snažit, tak prostě na Snapchatu teďka budu mít nějaký jako predátory. Jde o to, že jsem vždycky zdůraznila, kolik mi je let a já jsem dítě pod 15 let. Takže, jak jsem říkala, já s tím mám prostě nějakou vlastní zkušenost. A jde o to, že abyste si uvědomili, kam až daleko to může zajít, co jsem myslím, že zase říkala, že se opakuju. No, takže nějak jsem prostě jako zde snady si se spolužákama psala tady s těma lidma. A kolikrát, jako ani jsme se snažit nemuseli, ani jsme prostě nic nechtěli, jako nic. Vždycky, když se mě zeptali na fotku, jakože obličeje, tak jsem jim poslala takovou zamazanou trochu, takže to nebylo úplně vidět. Ale jako postupem času mě ta fotka přestala líbit, tak jsem poslala jinou, která byla jako, která nebyla zamazaná, což jsem dělat neměla. A takhle jako, tak jsme dostávali jakože fotičky, videjka, jeden jako a jich chtěl jít na videohovor, což potom teda jako šel se mnou na videohovor. Ježišmarja, ten jeho účast, ten je legendární. Já jsem tam jako seděla jako normálně, prostě ne, že třeba bez oblečení, ale já jsem prostě jen takhle seděla a nějak jsem jako, že ahoj. A nemluvil, on prostě jako najednou otočil kameru. A víme. A já jsem mu to jednou típla kvůli tomu, že já jsem nutně, já už jsem skoro nevydržela se nesmát. Já jsem to potom uhrála na to, že mám jako malinkýho bráchu, který mi prostě furt kliká na mobil. On tomu uvěřil, že prostě, že mám malinkýho bráchu, který kliká mě furt na mobil, proto to položil. Jo, můj brácha určitě bude do toho videohovoru, když jsem to natáčela u Metise doma. Nebo natáčela, když jsem byla u Metise doma a tam jsme měli ten videohovor. Ještě s Danejem. Říkal jsi Danej, ne? Taky se stalo to, že od té doby už jsem přestala. Už jsem jako nic takhle jako nepsal, ani ze srandy, ani jako nic. A byli jsme s rodinou v Tunisu na dovolené. A najednou se mě prostě napsal, kdo jsi. Jak jsme se jako psali, pak po mně chtěl jako fotku obličeje, fajn, tak jako toto jsem zase neměla dělat. A po chvilce mě napsal, ať pošlu prostě fotku bez obličení. A já jsem napsal, že nic takového posílat nebudu. Nikdy jsem neposílala, nikdy nebudu, nechci prostě, je mi to nepříjemný. Nemám pro to důvod, nechce se mi. Nebudu to prostě dělat. Nevím, co je za třetí. Nebudu to prostě dělat. Pokud nechci to dělat, tak já nebudu. Prostě to není jak když ti rodiče řeknou, hej, jdi tam vymíst koš, já nevím, nakrmit zvíře, nakrmit psa nebo něco takového. Ne, tohle tady máš na výběr. Tady buď pokud jako jsi s tím v pohodě asi a pokud jako si uvědomuješ, kam jako jdeš, tak to třeba pošle, jako je to na tobě, ale pokud je ti to nekomfortní, tak nic neposílej. Prostě nemusí. Potom mě teda napsal, že sfotoshopuje moje fotky a dá to na dark web. Nevím, odkud si to jako vycucal, ale co? A potom ty fotky, teda jako potom tu fotku, já jsem poslala jednu fotku, tak ji sfotoshopoval a
psali i nějaký 3 další účty, že je to na dark webu, že všichni to teď, že je to taková hrozně populární fotka, že je to hrozně realistický. Spoiler. No, nevím, jestli je to spoiler, kámo. Horší Photoshop jsem neviděla, jako toto fakt se mu nepovedlo. A nějak mi napsali mi, ať udělám to, co chce, a potom, že ty fotky smaže. Že se to stalo jejich přítelkyním a že úplně to samý udělali a už to nikam nedá. Ještě, že jsem nic takového neudělala. Jo, kámo? Ne. A po pár dnech mi sám, ale já jsem byla vystresovaná, já jsem třeba v 1 ráno zbudila tátu, že já mám Family Link, tak aby mi odblokoval mobil, abych mohla to zkusit nějak vyřešit. A potom ale jako po pár dnech, asi po 2 dnech, tak mi napsal, že, jako, že se strašně moc omlouvá, že nic takového dělat nechtěl. A poslal video, kde smazal ty fotky, všechny, a jakože že smazal a potom, že ještě smazal jako z koše. Takže jako asi dobrý, ale jako kámo, tady ten na dark web úplně jako podle mě přístup fakt neměl. Tak jenom jako tady tohle to byla taková jako zkouška, ale tak dávejte si tam bacha, dávejte si bacha, komu píšete jako, a s čím si zahráváte. Tak tady to bylo takový jako kratší video, ale asi budu mít krátký video. Tohle prostě má být, zase to se opakuju, že tohle má být jenom upozornění, na co si máte dávat pozor, jako na tom internetu, jo. Tak asi se mějte a dávejte si bacha, jo.